Po týdnu je tu zase čtvrtek, zase pár minut po deváté večerní a vy posloucháte studio Kali svobodného rádia a jeho pořad Politický islám. Dnes budeme pokračovat dále sedmou částí, čtvrtým dílem. Protože se pomalu blížíme ke konci celého cyklu, chtěl bych opětovně, jako již několikrát, upozornit na to, že Korán a další islámské texty, včetně Sýry a Hadísů, tedy celá trilogie, jsou úmyslně napsány tak, aby byly těžko srozumitelné. Když však tento umělý jazyk a úmyslnou nesrozumitelnost nahradíte jednoduchou mluvou, získáte něco, co vás ohromí. A jak známo, poznání je vždycky něco ohromujícího. Takže pokud těm islámským textům náhle porozumíte, tak získáte znalosti, které budou z těchto původních textů vycházet, budou snadno ověřitelné a vaše porozumění tak bude mít pevné základy. Zbavíte se všech nejasností ohledně islámu, pochopíte, co stojí za událostmi v islámském světě a co to znamená pro naši civilizaci, co neblahého naší civilizaci čeká, pokud se nezačne urychleně a účinně bránit. Ostatně stačí bedlivě sledovat to, co vyvádí Evropská unie s tzv. uprchlickou krizí, včetně toho, že je vůči Turecku a Erdoganovi de facto v postavení dýmí, neb mu platí výpalné, což je, jak známo, džizia. O postoji ke konfliktu mezi Řeckem a Tureckem ani nemluvě. Namísto, aby stála na straně svého člena, straní islámské zemi. Dnes je tedy na pořadu, jak jsem řekl, čtvrtý díl sedmé části cyklu o politickém islámu. K němuž nám opět poslouží kniha Politický islám v kostce, což je druhá úroveň našeho vzdělávání. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Bila Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. Teď už nezbývá, než vám popřát ničím nerušený poslech. Lekce 8. Ženy. Zhrnutí. Islámský dualismus se projevuje v tom, jakým způsobem se žena musí podrobit muži. Ženy je možné být, ale islámským způsobem. Ženy mají po duchovní a mentální stránce nižší postavení než muži. Svědectví jednoho muže se vyrovná svědectví dvou žen. Správný způsob, jak být ženu, je vyložen v islámském právu šaria. Islám znamená podřízení a to ve všech věcech, v náboženství, politice i kultuře, civilizaci i mužské a ženské roli. Dualismus znamená, že vše je rozděleno a podřízení znamená, že jedna strana dualismu musí dominovat nad tou druhou. Veškerá islámská doktrína vychází z podřízení. A vlastně to platí i naopak. Bez podřízení není žádný islám. Dualismus a podřízení jsou naprostými základy islámu. Hlavním aspektem dualismu v islámu je rozdíl mezi muži a ženami. Existuje jeden soubor pravidel pro muže. A jiný soubor pravidel pro ženy. Kdyby nebylo žádné podřízení, stačil by jediný soubor pravidel. K mužům i ženám by se přistupovalo stejně. Pakliže se k ním přistupuje odlišně, je potřeba mnohem více pravidel. Tady se podívejme na postavení žen v Koránu. Vysoké postavení 5%, rovnocené postavení 23%. Nízké postavení 71%. Vysoké postavení mají ženy jako matky. Jsou považovány za výše postavené než muži. Rovnocené postavení budou mít v soudný den. Muži i ženy budou souzeny na základě svých předchozích činů. Avšak poněvadž ženy musí být ve všem podřízeny mužům, budou souzeny podle toho, jak dobře byly za svého života mužům podřízeny. Bytí žen Následuje úlivek z Koránu. Korán 4.34 Muži zaujímají postavení nad ženami proto, že Aláh dal přednost jedněm z vás před druhými a proto, že muži dávají z majetků svých, ženám. A ctnostné ženy jsou pokorně odány a střeží skryté kvůli tomu, co Aláh nařídil střežit. A ty, jejichž neposlušnosti se obáváte, varujte a vykažte jim místo na spaní a býte je. Jestliže vás jsou však poslušní, nevyhledávejte proti ním důvody. A alách věru je znešený, veliký. Mohamed zmínil bytí žen i ve svém posledním kázání. Izák 969 Muži mají práva vůči svým manželkám, a oni zase mají práva vůči mužům. Ženy se nikdy nesmějí dopustit cizoložství ani se chovat k ostatním vyzývavým způsobem. Pokud tak činí, odveďte je do samostatného pokoje a lehce je zbýte. V jiných hadísech je testem kamenování. Pokud se těchto věcí zdrží, mají právo na jídlo a oděv. Buďte v rozkazech vůči svým ženám mírní. Neboť jsou vězenky němi mužů a nemají nad sebou žádnou moc. Následují další úryvky ze sýry týkající se ženských práv. Izák 957. Mohamed vyslal muáda do Jemenu, aby obracel lidi na víru. Když tam přebýval, jedna žena se ozeptala, jaká práva má manžel vůči své ženě. jí kdybys přišla domů a našla tam svého manžela, jak mu z nosu teče hnis a krev? A začala je sát, dokud by nos nebyl znovu čistý, i tak bys ještě nenaplnila práva svého manžela. V islámu je vždy možnost použít fyzickou sílu. Všimněte si, že v suně stojí, že když manžel zbije svou ženu, neměla by si stěžovat. Bytí je projevem jeho starostlivosti. Jedna žena stála před soudem Šarí a s požadavkem, aby jí její muž přestal být každý den a aby soud rozhodl, že jí má být pouze jednou týdně. Abu Dawud, 11, 21. 11.2141 Mohamed řekl, nebejte služebnice Aláhovy. Ale když za Mohamedem přišel umar a řekl mu, že ženy si vůči svým manželům čím dál víc dovolují, vydal Mohamed povolení je být. Pak chodilo za Mohamedovou rodinou mnoho žen, které si stěžovali na své muže. Tak Mohamed pravil, mnoho žen chodí za Mohamedovou rodinou a stěžuje si na své muže. To nejsou ty nejlepší z vás. Tento hadís určuje islámský společenský zvyk a rodinné právo ohledně bytí žen. Abu Davud 11, 21, 42. Mohamed řekl, muže se nikdo nebude ptát na to, proč bije svoji ženu. Přirozená podřízenost žen Pro ženy je příznačné, že většina zbytostí odsouzených do pekla budou oni. Bůchárí 1, 4, 184 Mohamedovi stoupenci mu pak řekli, že viděli, jak během modlitby vstáhl ruce a něco uchopil a později je v hrůze stáhl zpět. Mohamed jim odvětil. Spatřil jsem ráj a vstáhl jsem ruce k trsu ovoce. Kdyby ho utrhl, jedli byste z něj až do skončení tohoto světa. Viděl jsem též oheň pekelný a nikdy jsem neviděl nic tak strašlivého. Viděl jsem, že většina obyvatel pekla byly ženy. Když se zeptali, proč tomu tak je, Mohamed jim řekl, ženy jsou nevděčné ke svým manželům a k dobrým činům. I když jste na jednu z nich po celý život hodní, tak vždy, když od vás pocítí nějakou tvrdost, řekne, neviděla jsem o tebe nikdy nic dobrého. Mohamed také spatřil v pekle ženu, kterou svými drápy drásala kočka. Zjistil, že ona žena tu kočku věznila, nikdy ji nekemila ani ji nedovolila, aby si sama ulovila nějakou potravu, až dokud neumřela hlady. Ženy jsou méně inteligentní než muži a jsou jim podřízené i duchovně. Bucharí 1, 2, 28. Jednou po vykonání modlitby v Musale Mohamed řekl, o ženy, viděl jsem pekelné plameny a většina obyvatel pekla jsou nevděčné ženy. Byla mu položena následující otázka. Proč tomu tak je apoštoli Aláhův? Odpověděl jim, příliš klejete a neprojevujete svým manželům žádný vděk. Nikdy jsem se nesetkal s nikým, kdo by tak postrádal inteligenci nebo byl tak neznalý svého náboženství jako ženy? Pozorný a inteligentní muž by mohl být mnohými z vás sveden na nesprávnou cestu. Ženy odvětily: Co nám přesně chybí v inteligenci nebo ve víře? Mohamed řekl: Není pravdou, že svědectví jednoho muže se rovná svědectví dvou žen? Poté, co ženy potvrdili, že má pravdu, Mohamed prohlásil. To potvrzuje, že ženy nemají dostatek inteligence. Není také pravdou, že se ženy nesmí během menstruačního cyklu modlit ani držet půst. Ženy souhlasily, že i v tom má Mohamed pravdu. Mohamed pak dodal, to jen dokazuje, že ženy dostatečně neznají své náboženství. Ženy si od svých nedostatků nemohou pomoci, buďme k ním tedy milí. Bucharí 4, 55, 548 Mohamed řekl, zacházejte s ženami hezky, neboť žena je stvořena z žebra a je mu dost podobná. Pokusíte-li se narovnat žebro, zlomí se. Nabádám vás tedy, abyste o ženy pečovali. Obecný princip v islámském právu je, že jeden muž se rovná dvěma ženám. Korán 2, 282. Vy, kteří věříte, dáváte-li úvěr dlužníkovi na lhůtu stanovenou, zapište to. Nechť písař to mezi vámi se píše spravedlivě, nechť žádný písař neodmítne to napsat tak, jak jej tomu Aláh naučil, a nechť zapisuje, zatímco mu bude dlužník diktovat, nechť se bojí Aláha, pána svého, a nechť ničeho z dluhu neubere. A jestliže dlužník je choromyslný či slabý, a nebo nemůže sám diktovat, nechť diktuje jeho poručník, a to spravedlivě. A žádejte svědectví dvou svědků z mužů vašich, a nemáte-li dva muže, pak vezměte jednoho muže a dvě ženy z těch, které uznáte za vhodné svědkyně, aby, kdyby jedna z nich se zmírila, druhá ji mohla připomenout. Nějaké rady ohledně velbloudů, otroků a žen. Abu Dawud, 11. 11.2155. Mohamed řekl: Pokud se někdo z vás ožení nebo si koupí otrokyni, měl by jí říct: Aláhu, žádám tě o to dobré, co je v ní. A její povaze, kterou si ji obdaroval, uchyluji se k tobě před zlem, které je v ní, a její povaze, kterou si ji obdaroval. Když si muž kupuje velblouda, měl by jej uchopit za hrb a říci to samé. Právo šaria Základem islámského práva šaria je trilogie hadísi, síra a Korán. Následuje úryvek objasňující, jak se islámské právo staví k bytí žen. Je to přímý citát z práva šaria, číslo je součástí rámcového systému používaného v zákonníku. Zacházení se vzpůrnou ženou Když si manžel u své ženy všimne známek vzpůrnosti, Ať již slovní, kdy mu odpovídá chladně, přičemž dříve byla zdvořilá, nebo když ji požádá, aby s ním ulehla a ona odmítne, zcela v rozporu s jejími obvyklými zvyklostmi, nebo jejím jednáním, jako když zjistí, že je vůči němu neochotná, přičemž dříve byla laskavá a veselá, dá jí slovní varování, aniž by se jí vyhýbal nebo jí uhodil, neboť může mít nějakou omluvu. Varování může vypadat například tak, že jí řekne, měj strach před Aláhem ohledně práv, jimž si mě povinována. Nebo to může být tak, že jí vysvětlí, že její spůrnost jej zbavuje povinností podporovat a vybírat si mezi jinými manželkami nebo jí poučí, je tvou náboženskou povinností mě poslouchat může ji uhodit, ať již byla vzpůrná jen jednou či vícekrát, ačkoliv ji podle mírnějšího výkladu uhodit nesmí, pokud nebyla vzpůrná opakovaně. Abychom tento odstavec objasnili, zmíníme zde následující usnesení. Manželé jsou povinni zachovat se k sobě laskavě a zdvořile. Za druhé, není dovoleno, aby manželka opustila dům bez svolení svého manžela, Avšak v případě naléhavé nutnosti může odejít i bez svolení. Ani nesmí bez souhlasu manžela nikoho vpustit do domu, ani své nezletilé příbuzné. Ani nesmí za žádných okolností pobývat sama ve společnosti muže, který není členem rodiny. Za třetí. Manželka má povinnost poslouchat svého manžela, jak je obvyklé, a dovolit mu plné zákonné potěšení ze své osoby. Za čtvrté. Jestliže manželka nesplňuje jednu z výše uvedených povinností, je označena za spůrnou a manžel má právo přijmout následující nápravná opatření. Za a. Napomenutí a rada v podobě vysvětlení nezákonnosti jejího spůrného počínání, jeho škodlivého vlivu na jejich manželství a vyslechnutí jejího hlediska k této záležitosti. Za B. Mineli se napomenutí účinkem, má manžel právo se jí vyhýbat tím způsobem, že s ní nebude sdílet lože, z čehož se oba poučí, do jaké míry jsou si vzájemně potřební. Za C. Mineli se vyhýbání se její osobě účinkem, má dovoleno ji uhodit, pokud se domnívá, že jí to přivede na správnou cestu, ale pokud si to nemyslí, nemá toto dovoleno. Nesmí však uhodit takovým způsobem, aby ji zranil a musí to být to jeho poslední východisko, jak zachránit rodinu. Každý jednotlivý řádek práva šaria je převzat z islámské trilogie. Šaria je právo, kterým chce islám nahradit naše ústavy. Svoboda, Rovnost ani demokracie nejsou s islámským právem slučitelné. Lekce devátá Otroci Zhrnutí Otrok je v islámu pozitivní výraz. Všichni muslimové jsou aláhovými otroky. Otroctví je založeno na podrobném mravním zákoníku. Útěk od muslimského práva je pro otroka hříchem. Otroky je možno využívat i k sexu. Mohamed byl zapojen do všech aspektů otrokářské kultury. Islám přijímá otroky ze všech kultur. Islám byl základnou afrického trhu s otroky a po staletí zotročoval i Evropany. Z pohledu otroctví působí křesťané jako dhýmí. Mohamed a otroctví Samotný Mohamed byl zapojen do všech jednotlivých aspektů otrokářství. Nevěřící muže nechával zabít, aby se z jejich žen a dětí mohli stát otroci. Dával otroky darem. Vlastnil mnoho otroků, někteří z nich byli i černí. Mezi svými společníky, svými vrchními zástupci nechával kolovat otroky pro účel sexu. Přihlížel, když druzí otroky byly. Po dobití území určoval pravidla znásilňování zotročených žen muslimy. Chytal otroky a hromadně je prodával, aby získal peníze na džihad. Jednou z jeho oblíbených partnerek byla otrokyně, jenž mu porodila syna. Dostával otroky darem od jiných panovníků. I samotnou kazatelnu, ze které kázal, vyrobil otrok. Jedl jídlo, kterému připravovali otroci. Jeho lékař byl otrok, jeho krejčí byl otrok. Prohlašoval, že modlitby otroka, který by utekl od svého pána, nebudou vyslyšeny. A schvaloval znásilňování otrokyň jejich pánem. Výraz otrok má v islámu pozitivní význam. Každý muslim je Aláhovým otrokem. Výraz islám znamená podřízení se a otrok je vrcholným vyjádřením podřízení. Korán 2.23 Jste-li na pochybách o tom, co jste seslali služebníku svému, tedy Mohamedovi, tedy přineste sůru podobnou této a předvolejte si svědky své, kromě Aláhaj, jste-li pravdomluvní. V sech od Buchárího je 42 odkazů na Mohameda co by Aláhova otroka. Buchárí 4, 55, 654 Umar slyšel proroka, jak říká Nepřehánějte to s mým uctíváním, jako to dělají křesťané se synem Marie, neboť já jsem pouhý otrok. Nazývejte mě tedy otrokem Aláhovým a jeho apoštolem. Otroctví je v islámu něco tak přirozeného jako dýchání. Toto slovo není v Koránu, síře ani hadí nikdy použito v negativním významu. Otroctví se objevuje v Mohamedově suně i v části Koránu. Otroci jsou součástí přirozeného společenského řádu. Korán 16.71 Aláh dal jedním z vás přednost před druhými v podílu na živobytí, avšak ti, jimž přednost byla dána, nedávají z podílu svého těm, jimž pravice jejich vládne, aby si tak byli rovni, což popírat chtějí dobrodiní Aláhovo? Dualismus a podřízení Dualismus je jediným způsobem, jak obhájit otroctví a islám obhajuje otroctví již 14 let. Věřící, čili muslim, se otrokem stát nemůže. Otrokem se může stát pouze káfir. Káfiři jsou terčem oprávněné kritiky a mohou být napadáni, jejich ochránci zabíjeni, jejich majetek zabavován a zbývající lidé zotročováni. Otroctví je Aláhova cesta. Pokud otrok konvertuje na islám, nabízí se mu možnost svobody. Otroctví může být součástí islámského svatého pořádku, protože jeho naprostým základem je dualismus. V islámu je jeden soubor pravidel pro muslimy a jiný soubor pravidel pro káfiry. Jediným jednotícím pravidlem v islámu je, že každá lidská bytost se musí podrobit islámu. Až do tohoto podřízení nemají muslimové a káfiři nic společného. Otroctví je vrcholným příkladem islámské dualistické etiky. Kdo se může podrobit víc než otrok? Osvobozování otroků má velký význam a je schvalováno jak v Koránu, tak v hadísech. Osvobozování jsou však jen otroci, kteří konvertují. Zde tedy vidíme velkou sílu islámského otroctví. Otroci se stávají muslimy, aby získali svobodu. Když se nepodrobí oni, podrobí se jejich děti. Avšak pouhé konvertování k islámu neznamená, že bude otrok osvobozen. Konvertování je jen první krok. Jeho pán může, ale také nemusí konvertovaného otroka osvobodit. V následujícím verši dává Aláh islámu moc nad jeho zajatci. Korán 8.70 Proroku, rci těm ze zajatců, kteří jsou v rukou vašich. Rozeználi Alách něco dobrého v srdcích vašich, daruje vám lepší než to, co bylo vám za to a odpustí vám, neboť Aláh je odpouštějící slitovný a hodlají-li tě zradit nyní, vždyť již předtím zradili Aláha, avšak on vám umožnil se jí zmocnit, neboť Aláh vševědoucí je i moudrý. Pokud otrok uteče od svého islámského pána, je to pro něj hřích proti Aláhovi. Muslim 001 0131 Mohamed Pokud otrok svému pánu uteče, Alách nevyslyší jeho modlitby. Když má muslim sex se svými otrokyněmi, spadá to do stejné morální kategorie jako pokora, pravdomluvnost nebo darování na charitu. Není zde žádné provinění a z morálního hlediska je to správné. Znásilňování otrokyně je pro muslimské muže správné. Muslimky mají samozřejmě zakázáno mít sex s kafirskými otroky. Korán 4:24. A jsou vám zakázány také muhsany, to je vdané ženy, mezi ženami, kromě těch, již zmocnili se vaše pravice, a to je vám předepsáno Aláhem. A vedle toho je vám dovoleno, abyste si hledali manželky pomocí mění svého, jako muži spořádaní, nikoli v prostopášní. A za to, co jste užívali s těmito ženami, dejte jim jejich odměnu podle ustanovení. A nebude pro vás hříchem, na čemž se vzájemně dohodnete po stanovené době. A Alá je vševědoucí, moudrý. Tento verš byl předán v době džihádu u Chajbaru. Mohamed napadl židy z Chajbaru a podrobil si je. Židé, kteří přežili, byli odsouzeni k tomu, že se z nich stanou dhýmí. Dhýmí není muslim, ale někdo, kdo souhlasí, že bude dělat všechno tak, jak to nařizuje islám. V tomto případě museli přeživší židé pracovat na poli a polovinu svých výnosů odvádět džihadistům. Některé jejich ženy byly navíc odvedeny jako sexuální otrokyně. Izák 758 Tato událost se stala i hned po dobytí Chajbaru, Dýhja požádal Mohameda o Safíju, ale Mohamed si vybral pro sebe a výměnou mu daroval její dvě sestřenice. Ženy z Chajbaru byly rozděleny mezi muslimy. Izák 759 Jeden muž řekl, řeknu ti, co jsem zaslechl, že řekl jeden apoštol v den dobytí Chajbaru. Vstal a řekl, je proti zákonu, aby muslim mísil své sémě s jinými muži, míněno, aby znásilňoval těhotné zajatkyně. A také je proti zákonu mít sex se zajatkyněmi, dokud se nepřesvědčí, že je ve stavu čistoty, to znamená nemá menstruaci. Znásilňování žen během džihádu je v hadísech i v síře na denním pořádku. Historie Otroctví sahá daleko za 300 leté období, během kterého bílí kupovali na západním pobřeží Afriky otroky od muslimských obchodníků. Bílí otroci Za 14 let až do doby, kdy byl na začátku 60. let 20. století trh s otroky oficiálně zrušen. Byla otrokem prodaným v mechce za nejvyšší sumu běloška. Cena za bílou otrokyni se pohybovala v rozmezí 3 až 10 násobku ceny za černou otrokyni. Když islám vpadnul do Španělska, úplně nejdříve do islámské severní Afriky exportoval tisícovku blondýnek. Náš výraz pro otroka Anglicky slave Pochází z označení pro východoevropské slovany, anglicky slaves. Muslimové z Osmanské říše jich zajali tak velké množství, že vlastní výraz sláv se začal používat jako slave, otrok. A černých otroků bylo tolik, že výraz abdn začal používat ve významu černý nebo africký. Bílé otroky nazývali muslimové mamlůky, někdy také mameluky. Nejenže se lišily jednotlivé výrazy pro otroky, ale velmi se lišilo i používání těchto různých druhů otroků. Běložky byly upřednostňované na sex, proto se prodávaly za nejvyšší cenu. Bílé otrokyně se nepoužívaly na hrubou práci, ale zastávali vyšší pozice v domácích a administrativních pracích. V harému byly využíváni bílí i černí eunuchové. Kastrace má v islámu jeden zajímavý aspekt. Bílí otroci byli prostě jen vykastrováni, kdežto černí otroci byli úplně přeoperováni. Černí otroci. Asi 11 milionů otroků bylo převezeno na lodích přes Atlantik a 14 milionů jich bylo odesláno do islámských národů severní Afriky a Středního východu. Na každého jednoho zajatého otroka jich mnoho dalších zemřelo. Odhady těchto civilních ztrát se liší. Prosulý misionář David Livingstone odhadoval že na každého otroka, který se dostane na plantáže, jich dalších pět zemře. Buď tak, že jsou zabiti při nájezdu nebo zemřou na nemoci a strádání během nuceného pochodu. Neodváželi se ti, kteří byli příliš mladí, slabí, nemocní nebo staří. I ti ovšem brzy zemřeli, neboť jejich hlavní živitelé byli zabiti nebo zotročeni. Na 25 milionů otroků, kteří byli dodáni na tech, zemřelo zhruba 120 milionů lidí. Islám provozoval obchod s otroky v Africe již od času Mohameda. Zavedení statutu dhýmí Historicky jsou muslimové dominantní nad všemi ostatními demografickými skupinami. Nikdo nemá nižší postavení než otrok. Nikdo není výše postavený než otrokův pán. Již 14 let islám zotročuje Afričany, Aziaty, křesťany, hinduisty, buddhisty, Evropany a dokonce i Američany. Muslimy nikdo nezotročuje, dokud africkým otrokářům nedojdou káfiři. Ale i pak jsou to zase muslimové, kdo zotročují muslimy. Dnešní absolutní dominanci muslimů dokazuje fakt, že je nikdo neobvinuje z otrokářství ani je za ně nečiní odpovědnými. Islám nejenže zotročuje těla káfirů, ale zotročuje i mysl káfirských intelektuálů. Jedním z nejvíce tabuizovaných témat je úloha islámu v otroctví, a to jak v dnešní době, tak i v průběhu celých minulých 1400 let. Chcete-li krutý příklad toho, jak se mysl káfirů podrobuje islámu, pokud jde o otrokářství, jděte na nějakou akci, kde vystupují osvobození otroci z Afriky nebo ztracení chlapci ze Súdánu. Uvidíte, jak se vybírají peníze, jak lidé projevují soucit, ale neuslyšíte tam ani slovo o islámu. Otrokářství se prostě děje, vidíme následek bez příčiny, tedy něco nemožného, nicméně se z toho stala naše falešná realita. Toto mentální podřízení káfirů islámu je status dhýmí. Existují tři způsoby, jak se islámskému dualismu můžete podřídit. První je být muslimem. Druhý je být otrokem. Mohamed ovšem vymyslel ještě třetí způsob podřízení, status dhýmí. Pokud káfiři nechají islám působit ve veřejných záležitostech, stanou se z nich dhýmí. Když káfiři učí o otroctví a neučí o islámu a otroctví, jsou tito káfiři dhýmí. Když ve studijních osnovách pro genderová studia není ani zmínka o nevolnictví muslimských žen, vyjadřuje postoj takových osnov postoj dhýmí. Když nějaký rabín nebo duchovní tvrdí, že uctívá stejného boha jako muslim, ale nikdy nečetl islámskou trilogii, je v pozici dhýmí. Když média informují nebo hovoří o islámu a nemají žádné povědomí o doktríně nebo historii politického islámu, jsou dhýmí. Lekce desátá. Etika. Zhrnutí. Islámská etika je dualistická. V islámu je jeden etický kodex pro věřící a jiný pro káfiry. Termín káfir je dualistický, protože káfir je ten druhý. Džihad i otroctví se řídí islámským etickým kodexem. Muslim je bratrem jedině dalším muslimům. Muslim je poctivý vůči jiným muslimům a káfiry smí podvádět. V islámu existuje výraz pro svatý podvod takýja. Zabití káfira není v islámském právu vážné provinění. Krádež i vražda jsou v islámu akceptovatelné. Etika je kořenem každé lidské činnosti a základem naší motivace. Etika určuje náš pohled na věc. V zásadě existují jen dva etické systémy. Ten první je založen na ideálu výroku: čiň jiným to, co chceš, aby činili oni tobě. Tato myšlenka se nazývá zlaté pravidlo a najdeme ji ve většině kultur. Tato etika vychází z myšlenky, že druzí jsou v zásadě stejní jako my. To neznamená, že jsme stejní co do schopností. Jde o jednotný etický systém, protože chápe lidstvo jako jednoho ducha, jedno etické tělo. Každý chce, aby s ním bylo zacházeno jako s lidskou bytostí. Zejména si všichni chceme být rovni před zákonem a chceme být posuzováni jako sociálně rovnocení. Na základě pravidla rovnosti lidských bytostí jsme vytvořili demokracii, zrušili otrokářství a začali považovat ženy a muže za rovnoprávné. Zlaté pravidlo je tedy jednotná etika. Se všemi lidmi by se mělo zacházet stejně. Ve všech náboženstvích je nějaká verze zlatého pravidla. Ve všech, kromě islámu. Samozřejmě, že káfeři při aplikování zlatého pravidla často selhávají a možná nevždy ho dodržují, ale mohou být na jeho základě souzeni a odsouzeni. Zlaté pravidlo je ideál. Dualistická etika. Etika má ještě jeden základní princip dualismus. V dualistické myšlence není nic takového jako jednotné lidství je tam rozdělení na dvě části na nás a na ty druhé. Většina islámské trilogie je věnována zavedení rozdělení mezi islámem a káfiry. Na politické úrovni se dualismus projevuje takto. Dar al-Islam islám země podřízení. Dar al-Harb – země války. Dualismus je pravým základem islámské etiky. Islámská etika vychází z Koránu a Mohamedovi suny. Více než polovina Koránu se zabývá rozdělením na muslimy a káfiry. Korán je založen na dualismu. V islámu není nic takového jako všeobecná proklamace etiky. S muslim je třeba zacházet jedním způsobem, s káfiry jiným. Nejblíže se islám dostává k všeobecné proklamaci etiky, když tvrdí, že celý svět se musí podrobit islámu poté, co se Mohamed stal prorokem, nikdy nepřistupoval ke káfirům stejně jako k muslimům. Islám popírá pravdu zlatého pravidla. Výraz lidská bytost nemá v rámci islámu žádný význam. Není zde nic takového jako lidství, pouze dualismus zvěřících a káfirů. V etických výrocích z hadísů se tvrdí, že by muslimové neměli lhát, podvádět, zabíjet ani krást ve vztahu k jiným muslimům. Muslimové však mohou lhát, podvádět i zabíjet ve vztahu ke káfirům, pokud je to ve prospěch islámu. Každý Mohamedův čin a každé jeho slovo vycházeli z toho, jestli jednal s muslimem nebo s káfirem. Islámskou etiku definují veškeré Mohamedovi činy a slova, jak jsou zaznamenány v Síře a v Hadísech. Není možné, aby nějaké Mohamedovo slovo nebo čin byly neetické. Mohamedova etika byla dualistická. Proto je i etika islámu dualistická. Etika islámu je na nejvýš mocná a účinná v politice. Dualismus je základem džihádu. Politiky dhýmí i otrokářství. V islámské trilogii není ani nejmenší pochopení pro utrpení káfirů. Mohamed nikdy neprojevoval žádnou lítost nad mučením, zabíjením, zotročováním či ponižováním káfirských mužů, ani nad znásilňováním káfirských žen. Utrpení káfirů je definováno jako správné. V Koránu je ta nejjemnější poetická obrazotvornost vyhrazena mučení a utrpení káfirů. Káfiři jsou čistě ti druzí a islám je nemůže příliš klamat nebo k ním být příliš krutý. Když Mohamedovi k nohám hodili hlavy popravených káfirů, projevil nad tím radost. Káfiři Káfiři definují etický dualismus islámu na osobní úrovni. Označit někoho za káfira je etické prohlášení. Muslimové mohou vůči káfirům vystupovat přátelsky, pokud je to ve prospěch islámu, ale ve skutečnosti nejsou jejich přáteli. Káfiři nejsou ve skutečnosti lidé. Opravdovými lidmi jsou jen muslimové. Jediná dobrá věc na káfirech je to, že mohou posloužit islámu nebo jej obohatit. Otrokářství Otrokářství je stejně jako džihad logickým vyústěním dualistické etiky. Mohamed využíval otrokářství z velmi prostých důvodů. S otrokářstvím se setkával již od narození. Otroci byli v Arábii stejně běžní jako velbloudi. Otroci byli bezplatným zdrojem energie, moci a peněz a z otroků se nakonec stávali muslimové. Pro Mohameda bylo otrokářství pozitivní, říkal to i Allah. Jen z otroky dobře zacházejte. Znásilňování otrokyní muslimskými muži bylo součástí dobrého zacházení z otroky. To je dualismus. Když muslimové znásilňovali ženy z podrobených kmenů poté, co byli jejich muži zabiti, neprojevovali žádný soucit či pochopení. Skrze takové zacházení s podřadnými káfirskými ženami roste hýra, čili mužnost, moc a prestiž muslimského muže. Díky dualismu se z toho stává svaté dobro. Otrokářství je správné. Všichni muslimové jsou aláhovými otroky. Zotročování druhých tedy obohacuje islám a pomáhá v islamizaci světa káfirů. Etiku dualistického otrokářství můžeme vidět v islámském postoji vůči dějinám otrokářství. Islám nikdy neuznává svou úlohu v historii utrpení otroků. Islám nepocituje ohledně otrokářství žádnou vinu ani výčitky etika podvodu a zabíjení. Káfiři, džihád, dualismus a otrokářství vycházejí z velmi podrobného etického systému. Islámská etika určuje, co je pravda, poctivost, jak jednat s muslimy a jak s káfiry. Všechny tyto zásady jsou základem schopnosti islámu vést džihád, otrokářství a podrobování káfirů. V islámu je vše směrováno směrem k podřízení a je založeno na dualistickém systému myšlení. Dualistická etika, jež definuje bratrství, poctivost, pravdu a právní systém, umožňuje zabíjet, zotročovat, podvádět a okrádat káfiry. Bratrství. Muslimovi je bratrem zase jen muslim. Bucháří 1, 2, 12. Mohamed. Opravdová víra se objeví, když se osobní touhy člověka zrcadlí v přáních pro ostatní muslimy. Bucháří 9, 85, 83. Mohamed. Muslim je bratrem ostatních muslimů. Nikdy by jej neměl utlačovat ani jejich útlaku napomáhat. Aláh uspokojí potřeby těch, kteří uspokojí potřeby svých bratrů. Poctivost Muslim by měl být vždy poctivý v jednání s jinými muslimy. Bůhárií 3, 34, 301. Jeden muž, který prodával zboží na tržišti, přísahal při Aláhovi, že mu za jeho zboží byla nabídnuta jistá cena, přičemž ve skutečnosti žádná taková nabídka nepadla. Onen muž lhal, aby vyhnal cenu svého zboží vzhůru a ošedil tak svého blížního muslima. Proto byl Mohamedovi v Koránu vyjeven následující verš. Korán 3.77 Věru ti, kdo prodávají úmluvu s Aláhem a přísahy své za nepatrnou cenu, ti nebudou mít podíl žádný v životě posmrtném. A Alách na ně v den z mrtvých stání nepromluví ani nepohlédne a neočistí je, a pro ně určen je trest bolestný. Pravda. Něco, co není pravda, nemusí být v islámu vždy lež. Buchárii. 3 49 857 Mohamed Kdo přinese lidem mír tím, že vymyslí vhodná slova nebo říká příjemné věci i když nejsou pravdivé, nelže. Muslimova přísaha je flexibilní. Bukhari 8 78, 618 Abu Bakr dodržoval svědomitě své sliby, dokud Alách Mohamedovi neukázal způsob, jak odčinit jejich porušení. Abu Bakr pak řekl: Jestliže složím přísahu a později objevím ctihodnější přísahu, pak přejmu to lepší zjednání a svůj předchozí slib nahradím novým. Pokud je nějaký podvod ve prospěch islámu, pak není hříchem. Alí byl Mohamedův synovec, kterého Mohamed od deseti let vychovával a který se pak stal chalífou. Alí pronesl následující výrok ohledně lži a podvodu. Buchárí 9, 84, 64 Když vám předám Mohamedova slova aláh budiš mým světkem, raději bych zemřel, než abych měl předat jeho učení nesprávně. Pokud však říkám něco, co nepochází od proroka, tak je dost možné, že lžu, abych oklamal svého nepřítele. Bez námitek poslouchám Mohameda, jak říká: V posledních dnech před vykoupením se objeví skupiny mladých bláznů, kteří budou říkat různé správné věci, ale jejich víra nepřesáhne jejich slova a z jejich náboženství jako pára. Proto zabíjejte všechny odpadlíky, na které narazíte, protože každý, kdo tak činí, bude v soudný den odměněn. Podvod je během džihádu přípustný. Muslim 032-6303 Podle Mohameda není lhářem ten, kdo usiluje o podporu harmonie mezi věřícími a říká, že dělá dobré věci. Ibn Shihab řekl, že slyšel jen o třech výjimkách v pravidlech o nepravdivých prohlášeních. Lži jsou povoleny ve válce, k urovnání nesrovnalostí mezi věřícími a k usmíření manželů ve formě manipulace nebo překrucování významu slov. Taký je podvod, který je ve prospěch islámu. Nikdy by se neměla říkat lež, Není-li jiné cesty, jak dosáhnout daného cíle? al z al-Afsatu říká, lži jsou hříchy, kromě případu, kdy jsou vyslovovány pro dobro muslima nebo pro jeho záchranu před katastrofou. Příklad svatého podvodu tzv. taky je. Izák 224 Jeden člen hapešské královské rodiny zvaný Negus nabil přesvědčení o pravdě islámu. Křesťané ho obvinili, že opustil svou víru. Tento Negus napsal na kousek papíru Není jiného boha než Aláha a Mohamed je jeho prorok. Ježíš byl muslim narozený Marii z neposkraněného početí. To jsou klasická islámská prohlášení. Potom si toto prohlášení připíchl pod košili do oblasti srdce. Když ostatní habešané obvinovali Neguse z opuštění křesťanství, říká, Ježíš byl syn Boží. Negus si položil ruku na srdce a papír s o ním prohlášením a říkal křesťanům, stvrzuji, že Ježíš nebyl nic víc než toto. Křesťané ho vzali za slovo a opustili jej. Když to uslyšel Mohamed, tak se za Neguse po jeho smrti modlil. Právo. Hadísi jsou základem šaríje islámského práva. Následuje jeden hadís o hrdelních zločinech, zabití nemuslima není hrdelním zločinem. sto 1.3.111 Já, tedy Abu, jsem se zeptal Alího, Znáš nějaký jiný právní zdroj než Korán, který byl zvěstován Mohamedovi? Ali odpověděl, neznám jiný zdroj kromě Aláhova zákona, muslimovi schopnosti uvažovat, kterou mu dal Aláh a těchto psaných pravidel jež vlastním. Řekl jsem na to, co jsou ta psaná pravidla? Ali odpověděl, Jde o peníze, které musí vrah platit příbuzným oběti, o způsob vyplácení výkupného za propuštění zajatce a zákon, že muslim nesmí být potestán smetí za zabití káfira. Jednání s muslimy Zbraně v mešitě jsou přípustné. Mešita je politické centrum a také společenské centrum a modlitebna. Bucharí 1.8.443 Mohamed Když nosíte šípy v mešitě nebo na trhu, měli byste držet za hroty, abyste neublížili muslimům. Bucharí 193. Mohamed Neměřte své zbraně na jiné muslimy, Nikdy nevíte, Satan by vás mohl pokoušet, abyste jim ublížili a za takový hřích byste pak skončili v pekle. Zabití muslima je zločin. Korán 2568. Nevzývají spolu s Aláhem žádná božstvo jiná a nezabíjejí duši žádnou, jejíž zabití aláh zakázal. Leda podle práva. Korán 4.93 Kdokoliv zabije úmyslně věřícího, bude jeho odměnou peklo a bude v něm nesmrtelný. A Alách se na ně rozhněvá a prokleje ho a připraví mu test strašlivý. V obchodě by muslim nikdy neměl podvést jiného muslima. Bucharí 9.86.109 Mohamed řekl, Člověk má větší očekávání pomoci od svého souseda, než od kohokoliv jiného. Někteří namítli, jestliže si chce někdo koupit dům a nestane se nic zlého, když pomocí menšího podvodu zamezí, aby si jej koupil někdo druhý. Abu Abdullah řekl, takže ten muž říká, že někteří lidé smí používat na druhé muslimy tejky, i když Mohamed řekl, když obchodujete s jinými muslimy, neprodávejte jim nemocná zvířata ani vadné či kradené zboží. Bůchárí 8.73.70 Mohamed Ublížení muslimovi je zlý čin, zabití muslima znamená odmítnutí Aláha. Postoj vůči jiným náboženstvím. Na smrtelné posteli si Mohamed přál vytvořit v Arábii náboženský apartheid a pomocí peněz působit na káfiry, aby konvertovali k islámu. Bucharí 4, 52, 288. Na smrtelné posteli předal Mohamed tři poslední nařízení. Za prvé, vyžeňte káfiry z Arábie. Za druhé, Věnujte dary cizím státním činitelům a mějte k ním úctu, jak jsem to dělal já. Třetí nařízení jsem zapomněl. Krádež Zabavení majetku káfiru je v Koránu schvalováno jako legalizace kořisti. Bůchárí 1.7.331 Mám právo brát válečnou kořist, i když nikdo přede mnou toto právo neměl. Znásilnění Znásilňování žen po džihádu se v síře i hadísech vyskytuje bez ustání. Zde vidíme, že se džihádisté původně zdráhali znásilňovat zajatkyně, protože poblíž byli jejich manželé. V Koránu však bylo stanoveno, že to není nemorální, ani když mají manžela. Muslim 008 3432 Abu Said al khudri odkazuje na to, že když Mohamed vedl bitvu u Hunajnu, poslal Autasovi jeden oddíl, díky čemuž porazil nepřítele. I když Mohamedovi vojáci zajali mnoho žen, zdráhali se s nimi mít sex, protože jejich manželé byli politeisté. Alách Nejvyšší jim pak však zvěstoval, že je to dovoleno za předpokladu, že žena již dokončila svůj menstruační cyklus. Závěr V žádném hadísu není odkaz na lidství jako jeden soubor. Každý hadís odkazující na lidství je dualistický, rozdělený na muslimy a káfiry. Islámská etika je zcela dualistická. V islámské etice není místo pro jednotnost, jednotnost není ve skutečnosti možná v žádném dualistickém systému. V dualistickém systému nelze jednotnost logicky definovat. Jestliže podvod ctností není žádná jednotnost možná. Nikdo, kdo se řídí islámskou etikou, nemůže být jednotný ve svých morálních zásadách nemůže říct káfirům o islámu čistou pravdu. Právě skončil čtvrtý díl sedmé části cyklu o politickém islámu věnovaný politickému islámu v kostce. Blíží se konec, nepčas určený k dnešnímu čtvrtému dílu sedmé části pořadu je u konce a sejdeme se zase za týden u pátého dílu sedmé části našeho cyklu. Pokračovat budeme kapitolou jedenáctou, Výběr z Koránu. V tuto chvíli se s vámi od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí Ivan Votava a za týden zase nashledanou.